Krásný dobrý den a ahoj, pro ty z vás, kteří mě neznáte, mé jméno je Jarda Bublík a jsem zakladatelem Bublacomu, kde společně s mým týmem nadšených a zkušených techniků pomáháme lidem rozumět elektroinstalacím a elektrotechnice. Jak rádi říkáme, kompletní služby od alarmu až po žárovku. A nyní si pojďme v krátkosti představit, co to znamená. Jsou to dvě takové hlavní oblasti, silnoproud a slaboproud. U toho silnoproudu jsou to následující služby. Veškeré přípojky, kabeláže, rozvaděče, fotovoltaiky a wallboxy, hromosvody a také inteligentní řízení budov. U slaboproudu jsou to potom nejčastěji kamery, alarmy, přístupy do budov, videotelefony, datové sítě, drátové, bezdrátové nebo optické, požární signalizace, IT služby ve smyslu dodávky hardwaru a softwaru, no a v neposlední řadě jsou to také bezobslužné rezervační systémy pro vaše sportoviště. U všeho uvedeného nabízíme návrh, kvalitní montáž a také dlouhodobý servis. To znamená, že na vše voláte jednu firmu, máte vše pod jednou střechou a my se o vás dlouhodobě rádi staráme. Práce nás opravdu baví, je pro nás i koníčkem, jsme skvělý tým a věřím, že na práci je to znát. Pokud vás to zaujalo, mrkněte na náš web bublacom.cz, případně navštivte náš krásný nový showroom v Bystřici pod Lopeníkem, kde také sídlíme, anebo přijedeme rádi za vámi. Já se na vás budu moc těšit, děkuji vám takto za pozornost a když budete mít jakýkoliv dotaz, neváhejte se na nás obrátit, jsme tady opravdu pro vás. Tak ať se vám dobře daří a ahoj, nashledanou.